Takže si pište 1/4 litr vody, 2 vejce, trocha sádry, mezi námi já osobně používám lékařskou, stavební leze do zubu. Tak, za 50 droždí a mezi 4 prsty hřebíčky já používám lepeňáky, směs pak drží jak helvécká víra. Necháme pár minut šlehat a uvidíme, zda gratus drží otáčky. Ono to houstne! Houstne! Nemáme průvod!